Honzo, nad Spartou vítězíte 3-2 po prodloužení. Jak jste spokojeni s tím dnešním výsledkem? Jsme určitě rádi za výhru. Utkání směřovalo, že jsme mohli mít i tři, ale udělali jsme tam jednu chybu, kterou soupeř potrestal. Ale jsme rádi, že jsme to dotáhli pak v tom prodloužení. Vy jste zmínil, že byste mohli mít i tři body. Co ale říct k té třetí třetině, protože tam vás přece jenom Sparta moc k tomu ke hře nepustila? Jo, tak oni museli hrnout všechno do útoku, co jsme věděli, chtěli jsme se na to připravit a moc jim toho nedovolit. Bohužel takhle kvalitní tým tu chybu potrestá, ale jak říkám, jsme rádi za výhru v prodloužení. Vám se povedlo dát gol v oslabení, jak ale velkou zásluhu měl na něm váš spoluhráč Honza Závora? No určitě jde tak 80% za něj, on mi to připravil víceméně do prázdní brány, takže udělal to fakt parádně a já jsem se nesoustředil jenom na to zakončení. Pro vás to byl druhý gól v oslabení v sezóně, je to vaše specialita? No tak pár už jsem jich dal a trenéři mě na tohle nasazujou. Samozřejmě prvotní cíl je nedostat, ale když se takhle podaří i někdy ujet, tak proč to nevyužít? Dneska bylo téměř 4000 diváků, hodně i spartianských fanoušků. Jak jste si užil tu atmosféru? Jo, atmosféra byla výborná, skoro na každém domácím zápase. Prostě atmosféra skvělá, fanoušci nás ženou a jsme rádi, že se nám daří to takhle splácet. Ještě k tomu vašemu gólu. Trefil jste se proti Spartě, ve které se působil dlouhá léta. Vy jste to ani moc neoslovoval, jenom jste se tam objal vlastně s Honzou Závorou. Jo, tak hnedka po mně skočil, což bylo dobře, protože přece jenom jsem tam strávil početnou část své kariéry a úplně mi nepřišlo fér nějak tady skákat po plexi, takže si myslím, že radost jsem samozřejmě měl, dal jsem jí najevo, ale respekt ke klubu, kde jsem působil většinu kariéry. Tam to vypadalo, že jste mu něco říkal, tak řekl jste mu něco? Jo, hned jsem mu děkoval, fakt parádní práci, kterou tam odvedl. Říkám, měl jsem to pak už jak to strašně jednoduchý. Na závěr váš boleslavští fanoušci vyvolávali, jak jste si to užil, jaký to bylo? Strašně si toho vážím vždycky, když takhle fanoušci dokážou ocenit nějakou práci, ale vždycky tvrdím to, že to není jednotlivec, ale náš celý tým prostě makal, dřel, šli jsme si za těma bodama, za tím vítězstvím a i když se třeba nějaký zápas nepovede, tak jsme v tom všichni společní. Na závěr ještě k tomu poslednímu gólu, který Boleslav dala, co dal Pavel Skalický. Vlastně dneska dva góly z úniku. Tak co jste si říkali na střídačce, jak jste to vnímali, tu situaci? Tak to prodloužení už je takový vabank, tam vždycky někdo ulítne, prolítne a tento, nebo teďka to byly Sparta, že se tlačila víc do útoku, nějak to tam přeskočilo, nevím přesně, jak to tam bylo a Skalda to dokázal využít a celá střídačka jsme věřili, že to tam prorve a taky to tam padlo, takže je nesmírná radost a jak říkám, jsme rádi za ty body, které jsme dneska urvali. V neděli vás čeká charitativní utkání, jak se na ně těšíte? Určitě to bude něco speciálního, je skvělý, že snad dokážeme i takhle nějak přispět na dobrou věc, takže jenom tohle kvitu, ať je to klidněji jako víc tady těch akcí. Díky a hodně štěstí. Díky.